Dobrý den, děkujeme za úvod. Já jsem ta Renata a kolegyně Saša, abyste se v nás vyznali. My to nevidíme zas tak černě, i když teda v institucionálním stravování já pracuji už přes 20 let, ale vidím tam teďka velký posun, takže bych si dovolila říct, že už to nedej bohu, že jsme ve školní jídelně, samozřejmě nedej bohu, když jsme v nemocnici, to samozřejmě dobře není. Nicméně, abych to uvedla tu problematiku, tak my vlastně během našeho života sníme zhruba 62 tun potravin nebo jídla, jak kdo. A teď si představte, že z těch 62 tun je jednu třetinu zhruba sníme mimo domov. To znamená přesně, jak tady bylo řečeno, stravujeme se v práci, stravujeme se v nemocnici, stravujeme se v domech seniorů. No a pak je jedna velká oblast, kde se stravujeme úplně všichni, protože povinnou školní docházku máme všichni a jsou to školy. A to je jedno velké pro nás důležité téma už z toho důvodu, že to školní stravování je součástí vzdělávacího procesu, protože já vždycky říkám, že cokoliv, co se děje na půdě školy, je součástí vzdělávání. A to, s čím se potkáváme v těch školních jídelnách, dost často i ovlivňuje ten náš postoj k určitým surovinám, k určitému jídlu a podobně. Abyste si dokázali představit v číslech, jak vypadá ten trh školního stravování, tak v dnešní době je kolem 8,5 tisíce školních jídelen v České republice. Ten systém, který my tady máme, je velmi unikátní, máme ho na trhu už 57 let. Nicméně ty inovace úplně neprobíhají tak rychle, jak bychom si představovali. Protože na trhu máme takzvaný spotřební koš, což je legislativně daná záležitost, podle které se ve školních jídelnách vaří a existuje 27 let v podstatě v neměnné formě. Co se týče peněz, tak jenom na surovinách se protočí ve školních jídelnách 7,2 miliardy korun. To je vlastně to, co vy jako rodiče platíte dětem za stravu. V těch školních jídelnách platíte plus minus kolem 30 korun, tak to jsou pouze ty surovinové náklady. Pak jsou další náklady, protože školy jsou vlastně státní, takže ty kuchařky, které vaří ve školních jídelnách, tak jsou státní zaměstnanci, takže mzdy platí stát. A potom je tam velká provozní část, to znamená třeba platba za energie, protože na něčem se to musí uvařit, tak to hradí zřizovatel, což bývá většinou město, magistrát. A samozřejmě o tom, jaký ten vliv stravování má na naše zdraví, o tom už tady mluvila velmi sofistikovaně Margit, takže o tom se už dál jako tady zmiňovat nebudu, tato data jsou k dispozici a my potom tady máme za rohem stoleček jako Český gastronomický institut, tak můžete kdykoliv přijít a co se týká tématu školního stravování, budeme moc rádi, když se budeme moc podělit o nějaké detaily. No a jak tady říkala Margit, tak vlastně už několik let existuje na trhu projekt Zdravá školní jídelna, který je projektem Státního zdravotního ústavu, který spadá pod Ministerstvo zdravotnictví. Autorka tohoto skvělého osvětového programu stojí vedle mě Saša. A protože tenhle ten projekt se zabývá, nebo je na bázi, svoji aktivitu dělá na bázi platné legislativy, tak jsme dospěli vzájemnou spolupráci, vzájemnými diskuzemi k tomu, že potřebujeme to posunout trošku dál, protože ten stávající legislativní rámec už nám nestačí. A protože tady spadlo už teď spousta zajímavých a podnětných optimistických informací, jak dostat to skutečné jídlo do domácností, tak my máme tady ale jedno velké téma a to je právě ta institucionální strava, která je hodně zaštitovaná státem a my musíme najít mechanismy a systémy, jak dostat to skutečné jídlo do institucí.
A není to jenom o receptech. Je to jako velmi složitá mašinérie, kterou se musíme prokousat. A my jsme si to dali za cíl. Jsme tady všichni v podstatě čtyřicátníci v produktovém věku, který v tím věku, který se touto problematikou zabývají, a říkali jsme si, že tak do 10 let to dáme. Takže máme to jako dlouhodobé téma, uvědomujeme si, že to nebude zítra a postupně se těmi jednotlivými procesy prokousáváme a není to jenom o tom, že se snažíme o ty změny ze zdola, ale musíme se právě snažit i o ty změny ze zhora a dostat to i do té legislativy. Proto vlastně vznikla, a co ještě musím dodat, co nám jako velmi chybí, jsou nějaká relevantní data. Protože když jdete jednat na ministerstva, z úřady, tak jako jídlo obecně je velmi o emocích. Všichni říkají, já to nejím a tohle to mě nechutná, tohle to se mi nelíbí, ale když to máte potom podložit daty, tak je to docela složitá věc. A tohle to nám velmi chybí. Takže my pracujeme na tomto a takový jako první krok byla analýza školního stravování, která je opět, Saša je spoluautorkou. Vzniklo to pod Státním zdravotním ústavem. Tato analýza je za mě v podstatě v tuto chvíli nejkomplexnější zmapování školního stravování v republice, včetně dat. Ale co je ještě mnohem důležitější, kromě těch dostupných informací a dat, jsou tam i návrhy řešení. A ty návrhy řešení jsou zhrnuté v našem projektu, máme to na talíři a není nám to jedno, protože ta, jak jsem už říkala před chvílí, ta problematika je velmi komplexní, tak je to partnerský projekt, na kterém se podílí Český gastronomický institut, který já tady nyní zastupuju, který má vlastně propojovat tu vědu s tou praxí, zjednodušeně řečeno, aby vůbec to jídlo tam měl kdo fundovaně uvařit, aby jsme tady měli dostatek správně vyškolených kuchařů a nejenom kuchařů, ale vůbec personálu. A na konci tohoto toho celého procesu by měl být ten vlastně spokojený zákazník. Pak je tam za tu vědeckou část Státní zdravotní ústav, jmenovitě tady i části Saša. A pak tam máme kulinářské umění, což je firma, která pro kuchaře, vlastně je to akreditovaný program pro hotelové školy, který učí podle moderních technik kulinářské techniky, podle vlastně moderních pravidel kulinářské techniky. A protože k tomu potřebujeme dvě ministerstva, která jsou vlastně v jejíž gesci školní jídelny jsou, a to je ministerstvo zdravotnictví a pak je to samozřejmě ministerstvo školství. A já musím říct, že jako pozitivní věc je, že už na platformě Českého gastronomického institutu se nám podařilo vytvořit aktivní pracovní skupiny, kdy jsme všechny tady tyhle ty zúčastněné od úředníků, přes odborníky na výživu, až po gastronomii a až po školy jako takové, dokázali dát dohromady a zahájili ten dialog. A o čem ten dialog je, to bych ráda předala slovo kolegyni. Děkuji. Tak, já začnu úplně, nemusíte si to vůbec číst, to je takový text bloku a úplně nepříjemný, já vám to pokusím se přežvíknout. Ten celý systém je velice složitý a nám už za těch x let, kdy tady funguje, trošičku utekla doba v tom, aby jsme dělali nějaké jednoduché změny, protože ty změny je potřeba zavést opravdu jako v mnoha oblastech, takže se nám to tak jako trošku nakupilo. Takže ten projekt je jednoznačně komplexní. Možná právě tady tohle bude takovým jako faktorem, který to bude hodně prodlužovat a komplikovat, protože ale jinak se to pojmout nedá. A já vám ukážu, proč. Protože my jsme se neustále setkávali s kritikou toho konkrétního pokrmu, školní jídelna neumí vařit, vaří ze špatných surovin a s kritikou spotřebního koše. Takže většinou ty projekty, které byly, včetně zdravé školní jídelny, se vlastně konkrétně zabývaly tím jídlem, těma potravinama, vlastně výživovou hodnotou. Jenomže, aby to všecko mohlo fungovat, aby ty kuchařky správně nakupovali, potřebují trošku znát zboží znalství, potřebují trošičku znát, co to je kvalita surovin.
aby mohli to dát do těch hrnců a do těch výborných strojů, které v každé školní jídelně už jsou, tak potřebují vědět, jak to uvařit, potřebují znát kulinářské techniky a prostě bohužel pravdou je, že personál ve školních jídelnách nejsou vždy vyučení kuchaři, nebo řekla bych ne, že nejsou vždy, ale jsou minimálně vyučení kuchaři, protože nejsou dobře zaplaceni, v konkurence v restauracích si je přetáhne. Neumíme jako úplně konkurovat tomu soukromému sektoru. Takže to je druhý problém. Když nemám nějakého vzdělaný personál školních jídelen, a to teď nemyslím jako, že vzdělaný inteligenčně, ale těmi schopnostmi a kulinářskými dovednostmi a tím, co všecko okolo mají znát, tak nám to nemůže fungovat. Nebudou dobré věci nakupovat, v případě, že se jim dostanou super suroviny, tak s nimi neumí zacházet a znehodnotí je. To se může stát, když je špatně zorganizovaný provoz, takže to je další ten bod, který v tom kolečku máme. Potřebujeme řešit provozní záležitosti. Strašně pokulhává organizace práce a my jsme zatím v té fázi, že dost často slyšíme, že něco nejde, protože se to dělalo spoustu let. Takže my potřebujeme bořit bariéry a ukazovat, že spoustu věcí jde, jenom je potřeba se na to podívat jinak, vyzkoušet to, trošičku se to naučit a zavzít do té své každodenní rutiny. Co je potom další problém, je vybavení. Ono není problém ve vybavení jako v té kvalitě, která se do těch školních jídelen dostává. Možná mnohdy je to až předimenzované. Takže bylo by dobré si pojmenovat, jaké konkrétní vybavení je standardní, které je nadstandardní, na co je, co potřeba a které přístroje se budou 100% využívat a budou potřebné a které můžou být takovým vhodným doplňkem. Takže na tady tohle to máme další skupinu odborníků, která nám pomáhá. Potřebujeme se začít bavit i o kvalitě dodavatelů, že to není jenom školní stravování, ale jsou to děti. A děti by měly přece dostávat úplně to nejlepší, protože právě tam v tom dětství na tom zdraví záleží a záleží na tom, co si odnesou do života. A další bod je péče o zákazníka. To tady vlastně není, protože my už tady v tomhle tom našem projektu nazýváme děti zákazníky. Nejsou to strávníci. Strávníci jsou pro nás trošku rukojmí celého toho systému stávajícího, ale my chceme zákazníka. My chceme někoho, pro koho to všechno děláme a okolo koho se to točí. A i tady je trošičku inspirace vlastně z toho sektoru soukromého, kde už to funguje a kde to dítě je zákazníkem. Takže i tady to je prostor, který vlastně v současné době vůbec neexistuje, není žádným způsobem pojmenován a my bychom se s tím chtěli popasovat. Záměrně jsem přeskočila to moje téma, protože já jsem výživář a já mám na starosti stravu a gastronomii. A tam jsme asi v současné době trošku nejdál, protože tady se potřebujeme, nebo tady my chceme popsat to, co na tom talíři vlastně má být, jaké suroviny se mají používat, s jakou frekvencí mají být zařazovány a vlastně jak celá ta strava má být sestavena. My se tady nevyhneme žádným nutričním hodnotám, se nemůžeme vyhnout, protože to je systém prostě státní a musí to mít nějaké hranice, ale pokusíme se to zpracovat tak, aby to pro paní kuchařky a vedoucí školních jídelen bylo přátelské a dokázali to velmi jednoduše používat. Je tady vlastně taky spoustu věcí, na které narážíme, co a jak správně vysvětlit a popsat. Takže myslím si, že tady bude velký prostor pro to, že vznikne něco, co tady ještě v současné době popsáno není. Tak a tady já jsem vám vlastně popsala jednotlivé ty ozubené kolečka, které rozjedou celý ten stroj, ten kolos toho systému školního stravování. A my v tom projektu máme to na talíři, to není projekt jako bývalá zdravá školní jídelna, kde se škola certifikuje, dostane certifikát, pokud splní body. My se tady vlastně, my pracujeme na tom, aby jsme v každé té oblasti vytvořili takzvané standardy kvality. To znamená popsat kvalitu v té dané oblasti tak, aby jsme ji mohli pravidelně hodnotit. A to je to, co nám tady v České republice absolutně chybí. Tady se hodnotí spotřební koš, ten se hodnotí tak, že se vykazuje každý měsíc, ale kontrola jako každý měsíc nechodí. Ani nikam se to neodevzdává. Takže když se spotřební koš nesplní, tak se vlastně až tak strašně moc nic neděje.
Ale my potřebujeme nějaké hodnoty, nějaké body, které by byly jednoduše hodnotitelné, aby i někdo ta data sbíral a systematicky je hodnotil a vlastně za určité období, že by se řeklo fajn, tak tady jsme udělali pokrok a tady to ještě pokulhává, pojďme se zaměřit na tady tuhle tu oblast. To v současné době vůbec není, takže se ten systém vůbec nemůže nikam rozvíjet, protože my vlastně neznáme jeho kvalitu, nikdo to neumí ohodnotit. No a ta naše práce spočívá v tom, že v každé té oblasti máme určitou skupinu odborníků nebo lidí, kteří se té dané oblasti věnují, pracují v ní a pokoušíme se ty standardy nějakým způsobem pojmenovat. Potom vlastně ty standardy zavádíme do našich pilotních školních jídelen, které jsme si vybrali jako v celku náhodně. Máme tam některé šikovné, některé méně šikovné, některé motivované, některé naopak vůbec nemotivované, ale to je fajn, protože to je aspoň ten vzorek, jaký reálně existuje. No a tyto školní jídelny nám vlastně ty standardy i ze svého hlediska odpřipomínkují. My je na základě potom úprav dáme na naše webové stránky a může to potom zkoušet kterákoliv školní jídelna v České republice. Co ještě, já se ještě tady klikám, co ještě děláme teď v současné době, vlastně 14.9. začínáme zase naše praktické kurzy, které jsme přes COVID zastavili a jsou to kurzy pro kuchaře a kuchařky ze školních jídelen, kde se právě učí kulinářské techniky. My už neučíme jednotlivé recepty, my už učíme vlastně určitý systém práce dané kulinářské techniky, kterou oni potom mohou převést na suroviny. A vlastně i tohle je systém toho kulinářského umění, kde můžou ty školní jídelny online se připojit a dělat si ty kurzy onlineové, dělat se různé testování a vlastně i škola jako třeba ředitel může pozorovat, jak si ten jeho personál vede, jestli ještě něco dělá problém, nebo jestli už je to všechno v pořádku. A může se i dívat, jestli v té praxi, když to ochutnává, tak jestli vidí tu změnu. To nám vlastně vždycky chybělo, protože ten personál školních jídelen ne, že by nechodil na žádné školení, chodí docela často, ale vlastně není tam ta zpětná vazba, jak to přenese do té školní jídelny, jak se to vzdělávání promítne vlastně na tom talíři těch dětí. Takže to jsou věci, které nás teďka čekají, je toho opravdu strašně moc a vidíte, že vlastně problematika spotřebního koše a problematika těch potravin je jenom jeden jediný bod, který sám o sobě nebude nikdy fungovat. Prostě nebude fungovat, i kdybychom vymysleli něco zlatého svatého, aby chtěli bychom, aby děti konzumovali opravdu, jak vy tady říkáte, skutečné jídlo. Tak to nebude fungovat, pokud s tím jídlem někdo nebude umět pracovat, pokud někdo nebude mít proto uspůsobený dobře provoz a nebude to fungovat, když to s tou láskou péčí tomu dítěti někdo nebude servírovat. Takže pokud byste chtěli, tak sledujte náš projekt, my máme nové webové stránky, jmenují se www.mametonataliři.cz, kam budeme teda, už teď jsou tam některé materiály ke stažení, k pročtení, je tam celý popsaný tento náš projekt a taky nás můžete sledovat na Facebooku, kde uveřejňujeme různé události, které plánujeme. A pokud budete mít jakékoliv připomínky, tak nám pište, my budeme moc rádi, pokud budete někdo cítit prostor, že byste se mohli zapojit, u nás jsou vždycky dveře otevřené. Takže děkujeme moc za pozornost, děkujeme za takovéto rychlé pozvání. Jsme tady bohužel nahradili někoho, kdo se na tuto konferenci strašně moc těšil a zdraví mu nedovolilo. Takže moc děkujeme a mějte se krásně, na shledanou.